Čus boskoptizmus lidi, to jsem Jakub a vítám vás tady zpátky u Five Nights at Freddy's 3. Dneska nás čeká noc 4 a pokud věci půjdou dobře, tak i noc 5, ale tady už to bude sakramensky těžký, takže předpokládejte, že tady budu často zdechávat. Tak jo, jdeme na to, noc 4 a... Oh boy, tady už bude i Phantom Foxy, takže... O zábavu máme postarán. Kde pak nám zase brout... Hele, tady je. A už tady není. Hele, ty mě neštví, tebe nechci slyšet. Tady, bum, pojď sem. Objevuje se o čtvrté noci dokonce i Puppet. Teď nevím. Myslím si, že jo. A Puppet je strašně velká nepříjemnost. Ne! On je tady. Počkej, ale... Ne, to jsem nechtěl! Sakra! Ty potvore, já vidím tam to tvý rameno, no nic dělej. 1 AM, super. A už je to se mnou špatný. Ha. Proč je to pískání tak blízko? On vlezl do šachty? Ty... On je tady, pojď sem. Prosím. Zůstaň tady, prosím, buď tak hodnej a zůstaň tady. Budeš tak hodnej a zůstaneš tady chvilinku. Chvilinečku, tam zůstaň, prosím, pojď sem. Děkuju. Ty vole, ten byl přímo vedle mě. To už mohla být smrt. Proč zas pískáš? Ne, prosím, buď Phantom Freddy, že to nejseš ty. Že to není Springy, Spring Boy. Je to Springy Boy a je v šachtě. A do hajzlu. Bloky to, ne, stůj. Ha, dobrý. Tak vylez. Vylezni. Dobrý. A teďka ty jsi tady a teďka půjdeš semka. Na povel. Proč tam nechceš jít, sakra? Proč tam nechci jít? Kde? On už je někde tady, že jo? Tady. Pojď sem. Dobrý, zůstaň tady. Ne, kašlu tě na ventilaci! Pojď sem! Dobrý. Nepípej, já vím, systémy jsou v háji, já to vím! A nemusíš mi to připomínat, co zase tady píská, a to seš ty, to je dobrý. Oh! Takže on je daleko? Ty jsi tady! Kam pak to šel? Ne! Oh. Jo, je tady aj ta tenká potvora. Ne! Leze do šachty! Prosím! Ať je to ta bloklá! Je to ta bloklá? Jo, dobrý. Dobrý. Zůstaň tady a nehejbej se už. Jsi jaký hyperaktivní, furt tam někam lezeš, prostě zůstaň tady a tak buď. Furt někam lézt, šplhat do šacht. Ty vole, tak ten pěkně dával, no. Hej, my jsme ani nepotkali Phantom Foxyho za tu celou dobu. Sklapni, děkuju. Tebe už to bloknu tady preventivně, to známe tu rutinu, kameru pěkně na 14, klasička. Kde seš ty potvoro tady, pojď sem, vrát se na svoje místo. Ta Foxyho jsme fakt neviděli, to je divný. Ty, tentokrát tě bloknu! Ty svině! A máš to spočítaný, jde se opravovat, haha. Gumo. V minulém díle z toho docela vznikl pěkný mím, že říkám, jak se mě daří a hnedka jsem skapal tady v té šachtě vlastně, takže all right. Ne, je v šachtě. A doufám, že je to 14. Doufám, že je to 14, prosím, buď 14. Jo, dobrý. Ten Springtrap má glitch, že on furt pendluje mezi kamerou 10 a 14. A on se takhle zasekne a furt chodí sem a tam po zbytek noci.
Jestli se tohle, no nestalo, škoda. Kdyby se to stalo, tak ty jo, úplně pohoda. Jo, dobrý. Hej, mu se asi fakt stal ten glitch. On fakt chodí furt jenom tam z těch dvou kamer. Tak ale... Jo, tady jsi, dobře. Ty, ale on je teďka u té druhé šachty, to asi není dobrý. NE! Já jsem mu to měl bloklo, ne, no tak jsme mrtví. Ne, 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 prosím, ne! Ne! Je pět! Je pět! Prosím! Prosím! Ne! Yes! Já jsem věděl, že jsem mu to měl bloknout, ale já jsem mu to prostě neudělal. Já jsem byl ignorant a málem jsem na to doplnil. Doplatil teda, doplnil, já už taky ani neumím mluvit. Jdeme ukončit Michaela. Nazdar. No hahaha, ha, ha, velký směšky, co teďka? Dejcháš a máš to spočítané. To říkal vlastně Fongai. Nikdy nedejchejte na sprainlocky, že oni se můžou vlastně uvolnit, že? Bad ending. To je mně úplně jedno, že je to bad. Mám ending, jsem spokojený. O, a mám hvězdičku. O, man, nightmare, ty vole, no tak to nevím. Extra, pojď do extra. Ty, já už si to nepamatuju ani, jak ty extra vypadají. Jo, a jo, už si to pamatuju. Hej. Tahle potvora, ty já tě tak nesnáším, ty svině zelená jedna. Ej, tady to jsem třeba vůbec neviděl. Ani jednou. Třeba nechápu vůbec, kde byl. Ach jo. Tady ta mě taky pěkně dala, no. A... Tady na toho jsem docela vyzral, ty jo. Myslel jsem si, že ne, ale... OK, tak tady to asi ukončím, ale chtěl bych zkusit Nightmare. Jenom si ho zkusím, okuštuju, jaký to je, do čeho se pouštím a to si když tak necháme na příští díl. Tak jdeme Nightmare. Kdo pak to nám tady pochoduje? Svýma kovovýma capkama obalenýma zhnilým masem. Ne, krucinál. No tak pojď. Děkuju, to jsem potřeboval. Kamo, tady tu věc já tak nesnáším. No hele, ten už to píská, je blízko, no super, teď tady bude ouško, ne za, za rohem. No tak kde seš? Já vím, že seš tady už někde. Tak seš tady. Kde seš? Pasu, třeba jsem říkal, to je úplně stejně jedno, stejně už je tady někde u mě, že jo? Tak objevíš tam ucho, no tak je tady, super. Jedna. Jedna ráno. A ty už mě tady takhle deptáš. Fantastický. No nic lidi, tak to by bylo všechno pro tenhle díl z Five Nights at Freddy's 3. Takže já jsem spokojený, dvě noci completed a myslel jsem, že tady se budu mít struggle jak svině tady s tím, že tady se budu trápit a nebudu to schopen dát, ale hej. Ono to šlo. Tak jo, tak na Nightmare mod se podíváme v dalším díle a jo, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, sdílet a tady tyhle věci a jo, uvidíme se dalšího videa. Tak čus.